Čau lidičky, tak já vás zdravím u nového videa. Slíbil jsem vám všem těm, kteří se zajímáte o GoPro, že vám udělám test šestky, nové šestky. Tak zkusíme ten úžasný slow motion a zkusíme několik režimů, dáme 1080, pak dáme 2K a pak zkusíme slow motion i ve 4K. Našel jsem tady jednoho úžasného bublináře a já myslím, že tam ty bubliny budou prostě nejlepší. To slow motion. Tak jsem zvědavý, jaký to bude mít obraz. Tak se na to těšte. Dávám pod to nějakou super muziku a v rohu vždycky uvidíte, v jakém rozlišení a v jakém režimu je to točeno. Jdeme na to.